Ahoj, také máte rádi stromy zbarvené podzimními barvami? Právě tohle umění přírody mě inspirovalo k tomuto jednoduchému a variabilnímu looku. Tak a já už si beru do ruky matný krémový stín MAC Soft Ochre, který použiji dnes místo báze. Pro tento look jsem vybrala paletku Natural Matte od Too Faced a chlupatým štětcem nanesu na horní část víčka tento stín Heaven. Dále pokračuji světlehnědým odstínem Nude ze stejné paletky, který aplikuju do záhybu víčka blending brushem od Sigmy a pořádně dostracená rozmažu, tak aby byl efekt co nejpřirozenější. Tento studený světlehnědý odstín Cashmere Bunny nanesu do vnějšího koutku víčka a opět co nejlépe rozmažu, abych neměla žádné ostré přechody mezi jednotlivými barvami. A konečně na řadu přichází meruňkový stín Teddy Lace, kterým dodělám přirozený přechod na horní části víčka. A aby celé líčení bylo živější, beru si pigment od MACu s velice jemňonkým šimerem a tím dodám pohyblivému víčku opravdový šmrnc. Nemyslíte, že oko krásně rozzáří? Tak a ještě skočím zpět ke stínu Nude a tuškovým štětcem definuji spodní víčko. Vše musím velice hezky rozmazat, aby efekt byl skutečně přirozený. Tímto stínem Sexpresso a skoseným štětečkem od Sigmy dodám ještě malinko definice, no a jsme se stínováním hotovi. Je to super jednoduché, nositelné a elegantní, co říkáte? A šup na linky. Já dnes beru gelovky od Estée Lauder, které suprově drží a zahnutým štětečkem od Sephory se je naučí aplikovat skutečně každý. Nezapomeňte linku ještě změkčit. A jak na to? Stačí pár tahů štětcem přes hotovou linku, no a přirozenější efekt je hned na světě. Samozřejmě nesmí chybět řasenka. Tato seforácká má kytěrný kartáček s malilinkatými bodlinkami, které naberou i ty úplně nejmenší řasy. To je pro mě naprostá značka ideál. Ten nahoře ke mně nebyl v tomhle směru právě štědrý. A tak stále testuji, která řasenka vykouzlí uspokojivý efekt a musím uznat, že tato se fakt povedla. Dnes jsem připravila dvě varianty tohoto podzimního líčení. No, tak pojďme na tu první. A konečně ta nejlepší část, tenka, jubí! S krásnou nude barvou neuděláte nikdy chybu. A já jsem tentokrát zvolila MAC Honey Love. To je jedna z mých nejoblíbenějších nude barev. No a tohle, to už je výsledek.
No ale nesmí chybět i pořádný nářez. Výrazná rtěnka dokáže vykouzlit úplně odlišný dojem. MAC Fashion Revival je nádherný podzimní odstín se studeným podtónem. Pokud se vám líbí jako mě, neváhejte a utíkejte do MACu, protože se jedná o limitku. No a jsme u konce. Vyzkoušíte i vy tento rychlý make-up a kterou rtěnku zvolíte. Mějte se krásně a naschle u dalšího videa.